se mi nějaká porucha, ale už je to dobrý, takže budou ty videa rozdělený, ale doufám, že to bude jako dobrý. Něco se stalo, ale koukejte. A za chvilku budeme končit. Tady budu pokoušet co nejméně mluvit, abyste si to užili. Až u konce bude jenom zvuk, prostě jenom toho, těch dělobuchů a tak dále, těch petard a to je všechno. Potom budou jenom ty zvuky a potom to končím a doufám, že mi dáte fakt hodně lajků a doufám, že mi budete odebírat, protože příští video bude už o Minecraftu a už bude tam Minecraft, už mám ty věci na to natáčení a tak, takže už by tam mohlo jít, takže příště budu hrát Minecraft, možná World of Tanks, možná zahraju nějaký rally a pak to možná zakončím. Prostě takový menší livestream, no, hodinový, 2hodinový, prostě se uvidí ještě, jak mi to vyjde. Já to zkusím natočit ještě dneska, ale fakt nevím. Ale Silvestr už je půlnoc. Na to tady začalo bouchat všude. Já jsem to chtěl mít dohromady ten, ale stala se porucha natáčením. No takže, tak tohle bude. Vypadá to, že to je. Kdybyste to viděli tady na vlastní oči, možná to uvidíte na YouTube, tady lidi, co tady bydlají, mohli by tohle vidět na YouTube, ale nevím. Doufám, že to uvidíte, no. A že mi dáte odběrateli a prostě, že mi co nejvíc budete odběrat a dáte mi tunu lajků. Chtěl bych moc lajků. Já mám jenom jednoho odběratele a to si divím, aspoň jednoho, počkejte. To byla hezká. Já tady natáčím radši tady tu stranu, protože v té fakt hodně, ale fakt hodně dobře. Ale fakt moc jako dobře, hodně bouchají takový, sice to je prostě intervalově trošičku oddálený, ale dělají to nádherný ty, prostě ty výbuchy těch, ale to nádhera. Já jsem byl venku a chtěl jsem to natočit až na to, že jsem si zapomněl tu kameru doma, takže se omlouvám, pokud to bude rozmazaný, nebo mě skoro vůbec neuslyšíte. Já doufám, že mě vůbec slyšíte trochu. No. Bude to jinak sranda a chtěl bych, abyste to viděli, no. Tak to bylo hezký. Já už to ale budu končit, už bude jenom zvuk, no. Už to moc není, ale už bude spíš jenom takový ten zvuk, no, takže si to užijte ještě aspoň tak minutu. Ne, tak jo, ještě minutu a potom už to můžu prostě střihnout a udělat jenom ten zvuk, prostě. Možná tam bude i nějaká hudba a nevím, no. Ale já doufám, že mě vůbec slyšíte, protože já tady je fakt rámus jak prase. Snad i ten rámus už slyšíte, no, jako, ale to fakt jako tady pěkně nahlas, no. Nebo ještě budu pokoušet nadělat celou krajinu, ale je to fakt tady nahlu. Já se divím, že to ještě nesestřelilo nějaký letadlo. Aby to bylo, aby jsme tady viděli havarovaný letadlo. Hej, některý dokonce vypadají jak nějaký atomovky, prostě když vystřelí. Tak on to některý vypadá jak atomovky, protože to vybouchne a konec jde dolů a ještě ta houbička taková zakončená, no. No tak už se užijte spíš jenom takový ten zvuk, no. A já doufám, že si užijete, že doufám, že to vydám ještě dneska, protože já to jako moc, mě to nebaví pořád nějak stříhat a tak dále.
A ještě k tomu ta porucha něčeho. A já si to doma zjistím a teda já jsem doma. Já si to zjistím a potom napíšu do toho, co se stalo a proč se to takhle oddělilo. A přišli jste o malej kus, to vůbec nic nebylo, to přestali zrovna tu chvilku natáčet, vypouštět a takže jste přišli akorát takový malý výbuch toho, takový petardy, která udělá strašný rámus, malá petarda, strašný rámus, už to boleli už. Dokonce to tady normálně odkázalo barákem. Tak si to prostě užijte a doufám, že se bude líbit. Tak čus! Tak, to doufám, že se líbilo a to bylo poslední video ze Silvestra a já doufám, že se moc líbilo, doufám, že mi dáte nějaké lajky a doufám, že mi dáte nějaké odběry, protože příští videa už budou z Minecraftu a doufám, že se vám to bude líbit, protože jinak bych jsem ty věci nakoupil jinak špatně, k ničemu, ty kameru. Já tu webkameru chci ukázat až potom, protože prostě znáte snad gamera, ne? Ten se taky zatím neodhalí, já se neodhalím do té doby, než bude dost lajků nebo odběratelů. Až překonáme, až tam bude 600 lajků, nebo ne 600, nebo takových 50 lajků, tak, anebo aspoň 20 odběratelů, tak aspoň uvidím, že vás vůbec zajímám, nebo s tím mám přestat. Prostě se uvidí, no. Já bych natáčel videa, když tak z GTA 5, nebo bych mohl natáčet, ne z GTA zase, nebo bych mohl natáčet z Minecraftu nebo GTA, už jsem říkal, ale pro jistotu. No nic, tak se mějte a šťastného Silvestra, ahoj!